Zdravíme, milí padavani, vítám vás u dalšího dílu stavby modelu R2-D2, toho legendárního droida ze Star Wars od firmy De Agostini. Minule jsme vlastně zase pokračovali na té noze, konkrétně jsme tam měli tu druhou část, ta, co bude u těla, tam se v podstatě jenom dali takový dva stříbrný detaily a pak jsme tam vložili další, pak jsme přidali na tu kopuli další fragment toho třetího patra. Měli jsme tam takový stříbrný rámeček, s kterým jsme zatím nepracovali, k tomu kotníku. A další kabel, tentokrát ultrazvukový senzor. Dneska budeme pokračovat a budeme stavět konečně 5 čísel. Budeme zase pracovat s tou nohou, jo, tam toho uděláme opravdu hodně a pak nás čeká vlastně ta nejlepší část, která se mi nejvíc líbí, to je vlastně další LCD display a pak tam bude kolo a zase dodáme poslední dva fragmenty té kopule, takže ji dneska snad dokončíme. Tak. To bylo ke stavbě a teď ještě k dárkům. Tady v té zásilce měla dojazit ta podložka pod myš. Ona vypadá úplně podobně, jako je u toho Shelbyho, akorát ten přední potisk je tam vlastně schéma toho droida. Bohužel nedojazila, protože ji jaksi nemají skladem, snad nám ji dodají po těch pozdějších zásilkách. Tak, to by bylo k dárkům. Já jsem rád, že nedávno dojazil i pořadač, takže mám tady těch 5 čísel časopisu kam dát a nikde se mi tady nebudou už válet. Tak. A já si myslím, že tohle by mohlo být na úvod úplně všechno, milí padavani, a já už bych to nezdržoval a půjdeme se podívat na samotnou stavbu. Tak ať nás provází síla. Tak, tady to je obsah čísla 21 Artyho, jo, tak co tady máme? Tady to je plastová část, to je ten protikus k tomu, k té krycí části toho kotníku, kterou vlastně už máme postavenou, jak tam jsou vlastně ty stříbrné části, jo, tak tady to je vlastně ten protikus k tomu. A tady máme vlastně část kotníku, jo, kovovou. Tady vlastně potom bude vlastně kolo. Tak tady to je vlastně základ. Tak. Vlastně tady tu část vlastně nepotřebuju, tak tu si dám takhle na stranu a budu potřebovat jenom tady ten kovový díl a samozřejmě k tomu potřebuju další část, což je ten částí nohy, co, to je ta částí nohy, kterou už máme postavenou. Já jsem takové udělal takovou vyfikundaci, modifikaci, že jsem si vlastně tady, aby mi to nepadalo, tak jsem si tady dal kousky papírové pásky. Doufám, že mi to nespadne teď, takže jsem si to vlepil papírovou páskou, aby mi tenhle ten díl už nepadal. Jo? Pak zase budu potřebovat tady ten kovový rám. Jo? A tady ten stříbrný rámeček, který jsme měli minule. Tak. A samozřejmě, když budu stavět, tak potřebuji spojovací materiál. Jo, a tady materiálu bude dost, protože vlastně tady bylo ve dvou číslech hromada spojovacího materiálu. Takže já potřebuji vlastně, abych připevnil tady ten rám, tak potřebuji 8 černých šroubků 2,3x6. A pak potřebuji ještě stříbrný šroubky, ale tady jsem vlastně dostal vlastně úplně nový typ šroubku, což je vlastně 2,5 x 5 mm. Takže ty potřebuji samozřejmě dva. Tak.
máme to připravený, takže vlastně tohleto si dám zatím na stranu, ty šroubky si dám takhle a vlastně vezmu si takhle tu nohu a když se na to podíváte, tak se podíváte vlastně na ten rám a dám, umístím to tam úplně jednoduše, protože tady jsou takovýhle výstupky a tím to musím dát nahoru. Tak, ještě jednou by se to viděli a takhle to jednoduše, takhle to jsem umístil. A tady, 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 tady a tady, to vlastně na těch 8 místech přišroubuju. Tady těma černýma šroubkama 2,3×6. Já začnu tady nahoře. A máme to na těch všech, tady na těch všech místech to máme přišroubovaný, jo. A teď si to vlastně takhle otočím, opatrně, aby mi tady ta část nespadla. Vezmu si tady ten rámeček, jo, takhle otočím to tím, tady tím vlastně kulatým dopředu a tady tou krásnou stranou nahoru. A takhle to jednoduše tam umístím. Ještě jednou. Zatím takhle položím, teď si to položím, jo, takhle si to položím a vezmu vlastně tady tu kovovou část a tady, když se podíváte, tak tady jsou čepy a tady jsou krásně otvory, kde mi to zapadne, takže to vezmu takhle a takhle to sem jednoduše umístím. A teď si vezmu vlastně tady ty stříbrné šroubky, které jsem teďka dostal nový, to jsou ty 2,5×5 mm a vlastně to tady přišroubuju. Jeden. Ok. A poslední. Přišroubovaný. Jo, tady jsme to vlastně spojili a máme to hotový. Tak. A tohle to je vlastně celý obsah čísla 21, tak tady vidíte výsledek. Takže to je vlastně z části stavby tohohle čísla vlastně všechno. Takže to je vše. Tady to je obsah čísla 22 Artyho. A co tady máme? Tak. Když se na to podíváte, tak tady vlastně vidíme, že tady vlastně máme další LCD display. Jo, tady je samotný rámeček toho displeje, je vidět, že nám vlastně ten displej bude dělit vlastně na dvě samostatné okýnka, že je takhle rozdělený. Tady je zadní část a tady je ten samotný displej. Jo, tak. První řadě, co musíte udělat, je, že vlastně sundáte ten samotný tu krycí folii, ten si vzpomněl. A vlastně, když se na to podíváte, tak tady na tom displeji, tady na tý tohodle, jsou tady vlastně dva výřezy a tady je jeden. A když se podíváte na ten rámeček, tak tady jsou kolíčky a vlastně tam, kde je vlastně jsou dva kolíčky, tak tam vlastně umístíte ten displej takhle vlastně, tam, kde jsou dva kolíčky. Tak to takhle otočím a umístím to takhle sem. Tak. Takhle to tam umístím ještě jednou, aby se to viděli. Jo, takhle. A takhle to tam takhle vložím. Tak. Pak si vezmu tady tu zadní část a když se podíváte, tak tady vlastně je vlastně výkus,
ty mi přesně říká, kam to mám umístit. Takže já si takhle vezmu ten displej, aby se to viděli. A takhle... Takhle to sem vlastně vložím a takhle mi to vlastně zapadne. Ještě jednou teda, abyste to viděli. Tak. A takhle. Jo. A zase tady na čtyřech místech to zase budu přišroubovat. A k tomu zase potřebuju spojovací materiál. A to jsou zase čtyři šroubky 2,3 krát 6 ty černý. Do plastu. Nebo v ruty. A vlastně tady na těch čtyřech místech to vlastně přišroubuju. Jeden. Pak to ještě dotáhnu. Jenom aby to dožilo. Já nevím jak vy všichni, ale já to vždycky dělám tak, že vždycky si napřed šroubuju ty rohy, které jsou jakoby do kříže, že to dělám vždycky. Jo, rovnou dotáhnu ještě tenhle. Já si to teda položím, aby se mi to dělalo líp. Tak. Vezmu ten jeden ještě, tady vezmu třetí a zase třeba sem. Tak, vezmu čtvrtý. Poslední. Tak, ještě dotáhnu. Zjistím, jestli jsem všude dotažený. Tak, hotovo, máme přišroubováno. A teď mi nezbývá nic, než to vyzkoušet a k tomu vlastně potřebuju, jak jsme dělali tady ten LCD panel předtím, tak vlastně potřebuju ten kabel. Tady z toho vlastně vyndám ten kabel, teď ten panel tady ten nepotřebuju a vlastně je to úplně jednoduchý, v podstatě tady úplně stejně, jako to bylo tady, takže úplně stejně, to sem takhle připojím, snad se teda trefím, tak mám to připojený, jo, a teď mi nezbývá nic jiného, než si vlastně vzít tady ten modul, který už jsme tady měli minule. A vlastně zase to připojím k tomu samotnému modulu. Tak. A teď si to samozřejmě zapnu. Tak, abyste to viděli a měl bych zmáčknout nejspíš... Oni v návodě píšou S1, jo. Ale S1 vidíte, že nic moc. Já teda zkusím ještě S2 a podívejte se, jo, jestli to je dobře vidět, já teda zkusím ještě, jo, tohle to mi to přesně dělá, jo, tohle to má přesně dělat, vypadá to fakt nádherně, jo, to je ten display, tohle to má přesně dělat, já teda zkusím ještě jednou, jo, vidíte, fakt nádherný body, úplně nádhera, tak, já vám ho potom ještě natočím ve tmě, to snad bude vypadat líp. Tak, teď si to zase pro změnu zase odpojím. Tak, dám si to stranou. A tohle to je vlastně celý vlastně postup, který tady vlastně uděláte v tomhletom čísle. Takže to je z tohohle čísla vlastně všechno. Tady máme obsah číslo 23 Artyho. A co pak tady máme? Takovýhle osamocený díl vlastně té kopule. Fragment třetího patra, který je takhle plastový. Je vlastně rozdělený na čtyři
díly. Zřejmě tam přijdou nějaký detaily, ten je samozřejmě, jak jsem říkal, už plastovej. Pak tady vlastně máme další vlastně tu část toho prstence, toho třetího, ta je taky kovová. A pak tady vlastně máme další ten kovovej můstek, aby jsme to mohli spojit. Tak, tady tyhle ty díly vlastně nepotřebuju pro dnešek. V tom kojku ho je vlastně nepotřebuju, takže si je dám na scénu. A stačí mi tady ten díl té kopule. A když jde o kopuly, tak nesmí chybět samozřejmě stavovací materiál. To jsou naše oblíbené dvě matičky M2. Potřebuju dvě. A stříbrný šroubky 2,6, ty potřebuju 2. Tak. A samozřejmě potřebuju takhle tu kopuli, kterou už tady mám od minule. Jo. Já si sundám z toho stojánku. Stojánek si dám takhle stranou. A když se podíváte, tak vlastně my budeme zase pokračovat za ten díl, který jsme dávali poslední. Takže vlastně tady, když to je taky, takže tady nám to vlastně tady jsou takové zase čepy, které mi krásně zapadnou do těchto otvorů. Takže takhle to přijde. Jo. A zase stejný princip jako minule, vezmu vlastně matičku. Já si, abych ji nemusel furt držet, tak já si takhle přelepím vlastně tou papírovou páskou, takhle si podržím. A tady, jestli to bude dobře vidět, tak tady jsou otvory přímo na šroubky, takže já si zatím ještě takhle připravím šroub. A tady ho takhle vlastně umístím. Tak. Tak, jsme natáhli jeden a teď vlastně celý postup vlastně opakuju. Vezmu si druhou matičku. Znovu si tady takhle jenom tu papírovou pásku, takhle si to otočím. Jo, zase si připravím šroub. Zase tady, no, když se trefím, jo, tady je takhle otvor. A zase tady takhle to přišroubuju. Tak, ujistím se, že to mám tady taky dotažený. Tak, a tohle je vlastně, mám to přimontovaný, můžete se podívat, takže tohle je vlastně krok, který tady v tomhle čísle uděláte jako jediný. Takže je vidět, že na ní nám vlastně chybí poslední fragment. Jo, a tady byly ještě tady ty dva díly tý, toho prstence, který teďka jsme nepoužili. Takže tohle je vlastně tady z té části stavby vlastně u tohohle čísla vlastně všechno. Tak, tady to je obsah čísla 24 Artyho, což je v podstatě jedno z kol, jo. Tady ta část je takovej divnej, myslím, že guma nebo nějaký pogumovaný pás, to je taková jakoby pneumatika. Tady je jedna část toho kola a tady je druhá. Tak, a vlastně postup, který my tady uděláme, je velmi jednoduchý. Když se tady podíváte, tak tady vlastně máte takový kolíčky, jo, který vlastně vezmu a tady si to vlastně takhle, jestli to uvidíte, tak takhle to vlastně srovnám, jo, a zapadne mi to do těch dírek. Jestli se mi to teda, jo.
Tak, jestli jste to teda viděli, já to teda zkusím ještě jednou, abyste to viděli, jo. Takhle to vezmu, jo. A srovnám si to takhle. Chcete fil správně. Tak a tak. Jo, mám to tady zapadlý. A teď vlastně mi nezbyde nic jiného, než tady vzít vlastně tady tu druhou stranu, tady ten protikus a přesně to položit přesně na ty díry. Tak, takhle mi to přesně zapadlo, jestli jste to viděli, jo. A tady vlastně na čtyřech místech to vlastně budu šroubovat. K tomu zase potřebuji spojovací materiál, teď už naposled vlastně ty černé šroubky 2,3x6. A tady u tohohle čísla zase byla hromada spojovacího materiálu. Tak. A vlastně vezmu takhle tady ten šroub černý 2,3x6. Jeden. Tak. A do všechny vlastně takhle přišroubujeme. Třetí. A poslední. Tak, máme to přimontovaný, jo, že jsme smontovali teďka tohleto kolo, což je vlastně výsledek, co byl tady v tom čísle 24, jo, že máme vlastně jedno kolo. A to je vlastně z celý, vlastně z toho stavby tohohle čísla je vlastně všechno. Tak, tady máme číslo 25, což je poslední vlastně poslední číslo v tomto videu, který stavbě, tak se na něj podíváme. Co pak tady máme? Máme tady vlastně další část toho prstence, který vlastně mi přijde na to na spodek toho třetího patra té kopule a další dva spojovací můstky. Tak, to jsou samozřejmě kovový a nejdůležitější část, v podstatě jediná, s kterou budeme pracovat, což je poslední fragment toho třetího patra té kopule. Když se na něj podíváte, tak je jasný, že tady zřejmě přijde dovnitř zabudovat vlastně ten display, který jsme vlastně teďka dělali během té stavby. Tak. Samozřejmě plastový a tady to je jediná část, kterou budeme potřebovat, takže tady to si dám na stranu. A když jde o kopuly, tak samozřejmě nesmíme zapojit na spojovací materiál, což jsou dva stříbrné šroubky 2x6 a dvě matičky M2. A samozřejmě zase potřebuju tady tu kopuli, jo, a když se podíváte, tak je přesně jasný, kam to zapadne. Takže já si vezmu takhle ten díl, jo. Takhle a takhle ho tady takhle umístím ještě jednou, tak. Je
tady jsou zase ty kolíčky nebo čepy a tady jsou otvory a takhle. Takhle mi to tady krásně zapadne. Tak. A už je to teda vidět, je to spojení, takže zase vezmu si matičku. Jo, zase jednu matičku. Co tam teda dám. Má být. Tak, takhle si to podržím. Jo, takhle. A tady, jak mám prst, tak tady je vlastně otvor na šroub. Tak, vezmu si takhle ten šroubek. Tak, a šroubuji. Tak, jednu matičku, mám vlastně to přišroubovaný tady. A teď zase postup opakuji. Dneska už snad naposled. Tak, zase... Na to, že jo. Co ještě na tenhle. Tak. A máme přišroubováno. Podívejte. Takže jsme tady vlastně dodělali poslední fragment té kopule toho třetího patra. A když se tady podíváte, tak tady je značně vidět, kolik tam vlastně je otvorů. Jo. Na různý mechanický a elektronický části a detaily, jo? Takže tam toho bude opravdu hodně, jo? Tady přijde ten displej, který jsme dodělávali teďka a tady vlastně přijde ten, co jsme z něho teďka používali, ten kabel. Akorát bohužel to není dostatečně zafixovaný, protože nám vlastně chybí dokončit ten prstenec. Tak. Takže tady to je vlastně celý obsah dnešní stavby, co jsme tady všechno měli a co jsme všechno udělali. Takže tady máme vlastně částečně zase rozdělanou tu pravou nohu, kde jsme vlastně, vidíte, že jsme vlastně přimontovali na pomocí osmi šroubků, na té zadní straně jsme vlastně přimontovali tady ten rám kovovej. Dali jsme tady ten stříbrný rámeček. Ten je tím teďka takhle volně a tady tu část toho kotníku, kde bude to kolo, tady máme to kolo z toho čísla 24, takže takhle by to jako nějak přibližně mělo být, nebo spíš takhle. Tady je druhý protikus k tomu krytu toho kotníku, co už máme, ale ten zatím jsem říkal, že s ním nic neděláme. Pak tady vlastně máme ten další LCD display, který jste viděli. Jo, já vám ho pak ještě natočím, jak bude vypadat ve tmě, abyste viděli, jak to bude vypadat líp. Pak tady vlastně jsme dokončili vlastně tu kopuli, kde jsme tady umístili tady. A tady jsme vlastně umístili tady ty dva poslední fragmenty. Akorát, co mě teda mrzí, že jsme nemohli dokončit tu kopuli úplně, protože nám tady chybí, jestli to uvidíte správně, nám tady chybí poslední část vlastně toho prstence, takže ho nemůžeme smontovat a nemůžeme ho tady umístit. Tak, tohle je vlastně ze stavby všechno. Jste viděli další část stavby, milí padavani. No, dneska jsme zase pokročili. No, teda i když se stavilo pět čísel, zase toho nebylo tolik, ale zase jsme měli nějaký rozložený části, tak jsme je spojili. No, začali jsme tím, že jsme vlastně vzali ten kus, co už jsme měli složený té nohy, umístili jsme na něj ten kovový rám, přišroubovali jsme ho osmi šroubkama černýma 2,3 x 6 mm. Pak jsme tam nasunuli vlastně ten rámeček, který jsme měli minule, tím kulatým dopředu a tou hezkou leskou stěnou nahoru. A pak jsme tam přimontovali tu část kotníku, který se tam nacvaknul na ten rám pomocí dvou čepů a přišrouboval se stříbrnýma šroubkama. Tentokrát jsme dostali ještě v zásobě spojovacího materiálu nový typ, který se tam použil
2,5 krát 5 mm. No a samozřejmě jsme tam ještě měli další kryt, který nebudeme používat, ten budeme používat příště, jakoby protikus k té přední straně toho kotníku, který už máme hotovej. Tak. A pak tam byla ta nejlepší část, teď jsem fakt byl nadšený, to byl další LCD display, jo. V podstatě se to dobře skládalo, jo. Tam byl rámeček, který vlastně nám, tam byly, udělal z toho dvě, vlastně z té přední strany dvě okýnka, takže nám rozdělil ten display. A postup byl jednoduchý, tam jste v podstatě měli, že na tom rámečku byly takový ty kolíčky, na jedné straně byly dva, na jedné straně byl jeden a vy jste vlastně vzali ten, potom co jste sloupli z toho displeje vlastně tu ochrannou folii, tak jste vzali ten tu část a tam, kde byly vlastně dva výřezy, tak jste to položili na tu část těma dvěma výřezama. Ono by to samozřejmě šlo teoreticky opačně, ale uděláte to přesně podle návodu. Pak se tam vlastně dal ten zadní kryt, který má výkus a sešoboval se tam čtyřech místech těma našima známýma černýma šroubkama. Jo, z něj už jsem vám řekl před chvílí, takže už se nebudu opakovat. A pak se tam akorát vložil testovací kabel a připojil se to vlastně k tomu modulu s tím baterie boxem a krásně to svítilo, to jsme viděli. Já jsem vám to ještě natočil zvlášť, abyste viděli, jak by to vypadalo líp ve tmě třeba. Tak. Pak jsme tam složili jedno kolo, který se taky dobře skládalo, bylo to vlastně ze tří částí, které se k sobě složili a vlastně sešroubovali k sobě. Pak jsme tam vlastně měli ty poslední části toho třetího patra, ty tři fragmenty. Ten je jednoduchý postup, vezmete zase matičky M2, jo, a ty šroubky 2x6 a zase ten obdobný princip, že to se šroubujete, že to vlastně k tomu přišroubujete, k tomu rámu. Tak a byly tam vlastně části toho třetího rámu, toho prstence, akorát bohužel nám nedodali tu poslední, takže jsme to nemohli zkompletovat a nemůžeme to přišroubovat, tím by se vlastně ta kopule vlastně zpevnila, tady vidíte za mnou. Tak. To by bylo ke stavbě a teď ještě k mým dojmu. No, skládalo se to fakt dobře, jo. Já akorát doporučuji, jak máte tu nohu a je tam ta část, která furt odpadává, tak já jsem to vyřešil tím, že jsem vlastně tam dal vlastně, jsem to přelepil po stranách kouskama té papírové pásky. Díky tomu jsem si to zafixoval, držel jsem to v ruce asi takhle, tak aby se mi to nehlo, takže jsem to držel v ruce, tak jasně se mi to nehlo. A pak to byla jednoduchý akorát, když to tam budete dávat, tak tam jsou takový jakoby výčnělky, kde se později bude pracovat s těma kabelama, tak to hodíte na to a to přišroubování, to už bylo v pohodě. Tak, pak ten LCD display, ten byl taky dobrý, dobře se to skládalo, akorát mě teda zklamalo, že já už jsem to věděl dopředu, když jsem četl návod, jo, ale přišlo mi to blbý, že vlastně my máme ten display a musíme z toho předchozího displeje vypučit si ten testovací kabel a zase ho připojit. Mohli nám tam dát ještě nějaký jiný, ale to je jenom můj dojem, jako není to nic špatného. Jo. Takže jsme tento vás pomohl otestovat, krásně to svítí, to jste viděli, tak pak tam bylo to kolo, který bylo absolutně jednoduchý, v podstatě jsem to složil, sešouboval těma šoukama. Zase tady v tomhletom, pak tady v těch dvou čísel, tuším 21 a tady v tomhletom čísle 24, byla zase kvanta spojovacího materiálu těch šroubků. Já jsem si to samozřejmě rozstřídil dopředu, abych se tím zdržoval. Tak, no a pak tam byly ty dva poslední fragmenty, jo, já jsem to vatovalo, jeden byl rozdělený na 4, to tady vidíte, že tady vlastně bude několik vlastně detailů a těch mechanických částí, jo. Tady do téhle části, co byla poslední, tak tam zřejmě přijde, nebo tam přijde vlastně ten display, který jsme dělali teďka tady v té stavbě. Tak, akorát mě teda mezi, jak už jsem říkal, jo, že mě mezi, že nám tam nedodali ten poslední dílek toho třetího prstence a nemohl jsem ho zkompletovat a nemohl jsem ho tam umístit, takže jsem to nemohl dokončit. Tak.
To by bylo ještě k mým dojmům a těším se na příště, protože příště se odprostíme od té kopule a začneme pracovat s tou nohou. Takže tam nějaký čas, takže tu nohu jakoby z nějakého hrubýho budeme pracovat s těma kabelama a dáme to dohromady. Jo, hlavně tam budeme mít části, na který se těším, bude tam ten velký krokovací motor s tou převodovkou a budeme, složíme si ten samotný projektor. Jak jsme minule dělali jenom vlastně ten objektiv nebo tu krycí část, tak teď si složíme přímo tu vnitřní část toho projektoru, ten projektor, přímo tu jednotku. Tak na to se těším příště, ale to bude příště, milí padavani. A já už si myslím, že tohle by mohlo být na závěr úplně všechno. A já se budu těšit na další díl stavby, tak ať vás provází síla.